No a teď už vám nabízíme rozhovor právě s iniciátorem celé rvačky, s nezařazeným poslancem Lubomírem Volným. Ten už řekl, že nehodlá rezignovat. Protože teďka se cítím ještě víc povolán k tomu, abych zastupoval názory lidí, kteří nesouhlasí se současnou situací, mají opravdu plné zuby, jejich životy se obrátily v černou noční díru a já jsem dostal za těch pár minut spoustu povzbudivých zpráv, SMSek na internetu i na Twitteru, lidi, kteří mě podporují a žádají mě, abych v tom boji pokračoval, takže já pokračovat určitě budu. Pane poslanče, fyzicky napadl poslance. Ve fyzické násilí chcete pokračovat? Já jsem byl fyzicky napaden, děkuji. Pane poslanče, vy jste fyzicky napadl předsedajícího schůze. Podle vás je to dobrá forma, dobrý příklad pro lidi, jak se mají chovat? Takže ano. Protože v této zemi platí ústava, ve které je jasně zaručeno právo na odpor vůči vedení státu, pokud toto vedení státu překračuje nějakou určitou normu. A podle mě pan předseda dneska předvedl klasickou anoistickou sociánskou diktaturu v okamžiku, kdy on nás napadl verbálně a neumožnil nám se bránit. V této republice už proběhly... Pane poslanče, pardon, on vás, ale vy neříkáte pravdu, on vás jenom požádal, ať si vezmete roušku. Já to řeknu tady. V této republice se začíná prosazovat ano socanská diktatura, kdy socanský vedoucí schůze vás urazí a nedovolí, abyste je kritizoval zpátky. Tady v této sněmovně už proběhly obrovské ostré hádky mezi odstoupivším Kalouskem, mezi Babišem, mezi spoustou jiných poslanců, ve kterých si vůbec nebrali servítky, kritizovali se navzájem a docela hrubě se uráželi. V okamžiku, kdy já kritizuji socanskou vládu nebo socanské poslance za to, že si nechají nazvracet do úst od hnutí ano, kdykoliv by měli přijít o své vládní posty, tak říkám jenom pravdu a mám jí svaté právo říkat úplně stejně, jako ji tady říkal pan Kalousek, nebo jako ji říkal pan Babiš. A co se týká fyzického násilí, to už jsem vysvětlil. Promiňte, ale vy teď ani s náma, když s náma mluvíte, nemáte roušku. Porušujete prostě vládní nařízení. Teď v tuhle chvíli se vy dopouštíte přestupku. To samé jste dělali se svým kolegou Bojkem během jednání sněmovny. Předsedající vás napomenul a respektive měl výhradu k tomu, že po vás musí dezinfikovat mikrofony. Takže ještě jednou. Já vědomě páchám přestupek. Vědomě a úmyslně. Je to moje, je to dobrý příklad pro občany této země. Já vědomě porušuji toto nařízení, protože tím vyjadřují svůj politický názor a svůj občanský postoj. Je to rozhodnutí každého občana, na který každý občan má právo, jestli poruší nebo neporuší nějaký předpis v rámci občanské neposlušnosti, který potřebu považuje za nebezpečný pro svou svobodu. To je jedna věc. A druhá věc, mě nebyl vypnut mikrofon, protože jsem neměl roušku. Ale protože jsem se bavil o panu Hanzlovi, přehrajte si ten záznam, on mi nevypl mikrofon, protože nemám roušku, ale řekl mi, že mám mluvit k věci. Druhá věc. Prosím vás, přehrajte si nejen moje vystoupení, ale vystoupení pana Landy a ostatních poslanců z jednání petičního výboru, kde jsme vystupovali na pokyn předsedkyně bez roušky před mikrofonem, který se po každém vystupujícím dezinfikoval. Bylo to takhle původně i na jednání sněmovny, takže toto není žádný technický problém zařídit. Já nebudu v této sněmovně chodit a vystupovat v roušce, pokud k tomu nebudu nějakým hrubým nátlakem přinucen. Až k tomu budu přinucen, tak veřejně před touto hrubou státní mocí kapituluji, ale znova vám opakuji, ty vaše roušky vás nechrání, protože bylo jasně ukázáno v Německu. Ne. Pane poslanče, už vám někdo umřel? Už vám umřel někdo blízký na koronavirus? Blízký ne na koronavirus. A umřel vám někdo blízký na koronavirus? Smrt je nedělnou součástí života. Lidé umírají dnes a denně. Ta rouška tomu přece může zabránit. Ty roušky nosíme proto, abychom se nenakazili. Předložte vědecký důkaz. Nedělalo to opakovaně. Žádné vědecké důkazy, které by 100% potvrzovaly to, že běžná rouška zabraňuje šíření infekce, neexistují. Ano? Zřejmě proto se v Německu přechází na to, co máte na ústech vy a vy nemáte roušky. Vy máte FFP2 filtry, které vás chrání v tom, co vdechujete, ale nechrání to, co vydechujete.